A zkusím to teda vyjmenovat, tak snad to nebude příliš krátký, budu se snažit nezacházet do nějakých detailů. Za prvý si myslím, že je potřeba si vytvořit práci, ne si hledat zaměstnání. První. A já mám něco, čemu říkám důlek, mělo by to stát na důlku, ideálně by to mělo být něco, co vás pálí, těší, táhne, něco, co prostě si nemůžete pomoct. Tam čím víc je to tohle, tím je větší pravděpodobnost, že vám to půjde, že to bude dobrý. A čím lepší to bude, tím pravděpodobněji vám za to někdo zaplatí, pokud vám za to zaplatit má, nebo to prostě bude někomu k užitku, což je podstatný rys. Za druhý si myslím, že je potřeba se občas zastavit a nějak si uvědomit, sformovat svoje proč, vlastně proč já jsem vlastně jako tady, co mě pálí, co je mý téma, co mě vlastně zajímá, což je důležitý v tom rychlém prostředí. Moje oblíbená slovní hříčka, aby nám to došlo, tak se musíme zastavit, protože ono to jde a když my běžíme, ono nás to nedojde. Takže proto. Hodnoty a obecně se pokusit odpovědět si na otázku, kdo jsem, že pak se spousta věcí vyčistí. Když člověk zjistí, že je, tak nepotřebuje najednou být někým. A být někým znamená v naší materiální společnosti něco mít. Takže spousta věcí se tímhletím vyčistí. Za třetí, uvědomit si, že máme nějaké potřeby a vedle toho je tady hromada tužeb, který na jejichž rozmíchávání náš konzumní svět stojí. Takže je potřeba to nemíchat, je potřeba si neplíst chuť s hladem. To musí jaký dost podstatný. Pak mně přijde dost důležitý podívat se tady na ten dort a uvědomit si, že já, když něco teda potřebuju, když už to přestanu míchat, po čem toužím, tak naše dominantní způsob, jak si zajistit tuto potřebu, je jít na trh a tam si to koupit. Ale kromě toho, my, co jsme starší, tak pamatujeme, že existuje mraky jiných způsobů, jak si to zajistit tady a tady. Spousta věcí se dá vyrobit, spousta věcí se dá půjčit, spousta věcí se dá sdílet. My sdílíme sekačku, vrtačku, tiskárnu se sousedama třeba, prostřihli jsme plot, fungujeme tam jako dost dohromady. A spousta věcí se dá sezbírat ještě i dneska překvapivě, chodíme na houby, bylinkaříme, šípek, spousta věcí, které se dají prostě pořídit jinak, než za peníze. To je důležité v tom, že čím víc já potřebuju peněz, tím víc musím vydělávat. Čím víc musím vydělávat, tím spíš budu dělat něco, k čemu nemám vztah v tom anonymním centralizovaném prostředí. Takže je to taky způsob, jak se z toho vymanit. Myslím, že je podstatný začít na svůj byt, nebo dům, nebo příbytek, nebo jak tomu říkáme, nahlížet jako na domov, a ne jako na svetr. Ve spotřební našem dnešním konzumním světě, jestli jste všimli, tak byt, domov, dům se dřív dědil. Hodinky se dědily, nábytek se dědil, ale my jsme v té kultuře jednorázovosti, kdy prostě se to obydlí, už nám to je malý, tak se stěhujeme. A pokud se za 3 roky odstěhujeme, nemůžeme navázat vztahy, to prostě nejde zakořenit, neexistuje to. KPZka mě třeba změnila život, je tady někdo, kdo o tom neslyšel, komunitou podporované zemědělství. To je v našem případě symbioza 40 modřanských rodin se sedlákem od Litoměřic, kterýmu my z kraje roku zaplatíme a on nás pak od počátku května do konce roku zásobuje hromadou zeleniny, kterou vypěstuje. A s touhletou skupinou těch rodin my pak podnikáme spoustu dalších věcí a vlastně díky tomu my nemusíme chodit do supermarketu. Jedna z úžasných věcí jsou nákupy ve velkém. To znamená, my nemusíme chodit pro malý pytliky, nezůstává po nás hromada toxických obalů, spousta ušetřeného, jestli si dá čas šetřit, to je filozofická otázka, ale nejezdíme do marketu jednou za čas, v našem případě 6 až 8 týdnů, máme tabulku. Tam máme z pražského krámu, který se jmenuje Bez obalu, on se to dá dělat jinak, tak tam máme jejich jídlo, naše jména, každý si tam vyplní, kolik čeho chce. Teď to máme příští pondělí, jeden z nás do Bez obalu zajede, tu tabulku tam samozřejmě dostanou, nasypou nám to do nějakých velkých přepravek a přivezou to k nám. A my se pak sejdeme s ostatníma a teď se to u nás převažuje a přesypává, každý si přinesl svý futrály a je to skvělá záminka se potkat, děti tam běhají, tam bordel, psi tam štěkají. Nákupy ve velkém, eliminujete, je to levnější, eliminujete ty toxické eliminujete hromada prostě CO2, výborný. Kupujeme takhle vlastně spoustu věcí, jedlá soda, kyselina citronová,
zase vysvět, no. Tak, pak tady mám, už jsme se o tom bavili, zdravení, seznamování, otevřené dveře. Já těžce nesu žít v domě, kde je 20 bytů a neznat tam ty lidi. Takže já po nich skáču a představuju se, pokud je neznám. Když jsme se tam nastěhovali, uspořádali jsme jednu párty, pak druhou, pak třetí, sousedská slavnost venku, další sousedská slavnost. A najednou tam vznikla síť vztahů, že najednou tam nejsou cizí lidé. Uchyláci, kde prostě jako nevíte, co tam dělají, ale jsou to prostě blízcí lidé. Podstatný mi přijde podívat se na svátky, rituály a slavnosti, ať už starý, existující, a nebo pokud nejsou, nebo nám nevyhovují, vytvořit si nový. Kam jsme se nastěhovali my, tak tam vždycky velký byly čarodějnice. 24.12. dopoledne se zpívá v jedné ulici a na Velikonoce chodí koledníci. A pak je tam pár menších ještě dětských. Tak je výborný se toho zapojit a nějak to podpořit. Plus my jsme tam přinesli tradici sousedských slavností a vymýšlíme prostě další příležitosti, aby do sebe lidi mohli narážet. Podstatná mi přijde, tohle bez ní divně, elektronická komunikace. Vidím třeba, že nejlíp nám fungují vztahy s, já nevím, třeba Péťa, manželka moje, s Katkou, kdy oni mají nějaký četovací nástroj, kdy si napíšou, jsi doma? Můžu na kavčo? Přijď na kavčo. A je to vlastně takový ten, já nevím, si všechny ty bariéry čukat, abych nerušil, nejdu blbou dobu. Tak tohle vlastně jako otvírá dveře. Nějaký takovýhle nástroj, když je, tak si myslím, že se funguje líp v dnešní době. Tak, jo. 10. bod, děláte něco, mávněte na druhý. Nedělejte to nikdy sami. To se nám osvědčilo. Jo. Ať už, já nevím, třeba se nám, my třeba zřídka, kdy jíme sami, vždycky tam je někdo nějaký soused nebo někdo, je to prostě lepší, je to zajímavější, to jídlo je magnet, který nás prostě jako stahuje dohromady. Rozšířená rodina je zajímavý termín. Narazili jste na něj? To je pro mě jako velmi důležitý, budovat síť tet a strýdů, protože jsem zjistil, že na výchovu jednoho zdravého dítěte potřebujete 2,75 dospělého. A to v životě nedáte, když máte uhnanýho tátu a uhnanou mámu. Vychováte akorát závisláka dalšího. Myslím, že je hodně důležitý zahodit mobily. V nějakých, mít nějaký offlineový dny nebo offlineový okna. Já nevím, třeba po 6. to zahodit. My jsme se vrátili k pevný lince. Máme se Peťou mobilu, takový ten chudák Vláďa, ten se mi furt snaží volat. Já mám tohle, já většinou nevím, kde to je. Nevím, kde to je, nechci to mít. A myslím si, že to je jedno z velkých kouzel, proč naše 12-letá dcera nepožaduje mobil. Ona nemá mobil. 8-letá taky ne. Sice si teď pořídili iPod, což je jako podobný peklo, ale nemáme ty problémy, který mají rodiče okolo nás. A to, že prostě ty děti nemůžou odtrhnout od těch obrazovek. Plus, pokud zkoumáte efekt mobilních sítí, mobilů a Wi-Fi na dětský mozky, tak já nemám už tuto starost, jako mají ty rodiče. Takže offline, je předklíčovej offline. Já jsem teda jeden z mých životních experimentů, já jsem se před 3 lety odpojil na půl roku, jsem zahodil mobil a vypnul jsem internet a bylo to jedna z nejlepších věcí, co jsem v životě udělal. Přijde mi důležitý jít ven a něco tam dělat, bejt tam, nejenom jít z bodu A do bodu B, jako s pejskem. A přijde mi důležitý chodit pěšky, pak MHD, teda pak na kole, ideálně. Kolo, pěška, pokud to prostě jde, jo, pokud jste nějaký frekventovaný, já nevím, to je těžký. MHD, vlak, pak teprve auto. Přijde mi důležitý si to v hlavě nastavit, že soused je důležitý. Soused je prostě soused. Neměl by být blbej soused a dobrý soused. Blbej a dobrý je jedna kategorie, jeden druh přemýšlení a soused je prostě soused. To je jako máma, nebo táta, nebo brácha. Ty taky by neměly být dobrý a blbý. Rozumíte mi? Může být soused, který fandí jiný politický straně než já, ale je to soused. Rozumíte mi trošku? Je to těžký jako mentální předěl. Jo, prostě pokud někdo šle proti migrantům a já zrovna jsem jako pro migranty, tak je těžký s ním jít na pivo možná, ale je to. Je to. Myslím si, že je velmi podstatné začít podporovat našeho, já tomu říkám, našeho kavárníka. My máme vinaře třeba, tam chlapíka, který má vinohrad
na Moravě, tak prostě k němu chodíme pro víno. Já mám svý železářství v Modřelech, mám tam svoji drogerii, mám tam svý malý krámky, kam se snažíme chodit. Asi bych se já jsem na tom jako kluci s tím Facebookem, asi bych si uhlodal ruku, než bych měl jít jako do oby, jo, třeba. Nebo někde do nějakého Bauhausu, nebo třeba dneska už i IKEA. Já prostě, jako když můžu podpořit nějakého tam truhláře, máme truhláře, že jo, tak prostě radši jdu za truhlářem, než bych šel do IKEA. Přijde mi velmi důležitý začít podporovat ty místní podnikatele, protože... Potom jsem mluvil proč, že jo. Jestli máte trhy nebo blešáky, tak je důležitý se do toho zapojit. Pokud tam nic takového nemáte, tak to založte. Já jsem založil třeba, ať už virtuálně nebo skutečně, modřanský blešák na Facebooku. A za další místo, který propojuje lidi, kde ty lidi prostě tam házejí nějaký svý věci, pomáhá to prostě s tou místní ekonomikou a zároveň ty lidi se tam potkávají a může z toho být přesah do toho skutečného offlineového světa. Důležitá mi přijde, v tom teda nejedem, bohužel, komunitní zahrada, komunitní centrum, komunitní dílna, takový ty sdílené věci, které teď jsou jako trendy mezi hipstrama, tak zase se to dá prostě do toho buď zapojit, nebo to nějak rozjet. A je lidí mraky, který vám s tím můžou pomoct. Jakože dneska, jako založit svobodnou školu už je dneska snadný, protože se dá přijet k vám a ukopírovat to, tak podobně snadný je přijet někam do nějaký komunitní zahrady a prostě vyšvihnout to u vás doma. Zapojit se do místní školy, tady zase je to snadné, ale že my jsme třeba státní škola a přetvořit, většinová škola je hlídací služba, to víte, že jo. Tak ta hlídací služba se dá přetvořit v komunitní centrum, místo prostě potkávání, místo, kde prostě do sebe budou narážet sousedi. Důležitý mě přijde, já jsem hodně přes to jídlo, zapůsobit na místní jídelnu, na to, aby přestala podporovat zase tři centrální tady korporace Babišovi, nebo já nevím jaký, a aby začali kupovat, a zase už jsou příklady, jsme se tady o tom bavili, školních státních jídelen, který dokážou fungovat dneska lokálně, že mají vajíčka tady od toho pána, mlíko tady od toho, tak jenom prostě pojďme se podívat na ty příklady, pojďme si říct, že to jde. Předposlední bod je, zatáhněte do toho město a místní podnikatele. Myslím, že to je hrozně důležitý. Pokud tam je aspoň trošku otevřená hlava, tak prostě já bych je zval a propojoval. A pokud mě vykopl dveřma, tak já tam byl s oknem. Ale jel bych, nezdával bych to. A úplně poslední bod je, foťte, točte a sdílejte to. Když bude někdo se nebude chtít vyfotit, tak bude pryč, ale jinak já si myslím, že to hlavní, co potřebujeme pro změnu, jsou příklady spolků, jako jste vy, nebo toho Papelote, nebo toho Probia, nebo těchto naší KPZky, protože jsme v opice, že jo? Kopírujeme jeden druhýho, takže když ty příklady budeme mít a pochopíme, proč bychom vlastně to měli dělat, tak to prostě musí jít, si myslím. Tečka, to je všechno, co jsem chtěl říct, promiňte, že to bylo tak dlouhý, a pojďme to probrat.